Tak dobrý ráno z okraje Portugalska. Jsme asi 3 kilometry od hranice se Španělskem. Právě vychází slunce. Utábořili jsme se na docela hezkém místě, kde jsme skončili náhodou, protože jsme nestačili večer dorazit ty poslední 3 kilometry před časovým limitem. Můj spolucestující Jirka a autor z těch úžasných vehiklů vymyslel obytný kolo. Já mu přidávám slovo. No, nazdar, tak já tady koukám na východ slunce z improvizovaného stanu, vlastně ze zobydněného kola. Je to nádhera, akorát to má tu chybu, že budu muset sundat za chvíli plachtu, abych mohl nabíjet, takže chce to nějaký upgrade. No. No, včera jsem měl trochu krizi s lineárním řízením, že mě začalo zatuhávat, což je takový jako nepříjemný. Já nevím, jestli to můžeš zabrat, jak to tady funguje. Teď se to tváří docela v pohodě, tak zkusím pokračovat a uvidíme, co to udělá. Kdyby to bylo jako nepříjemný, tak bychom se na to museli podívat.